Tady to takhle celý, to je Mongolsko. No a já teď vyzvu třeba i Jarika tady. A řekni nám, odkud pocházíš. No, jsem z Ukrajiny. Naše škola je poměrně malá, je to nejmenší kutnohorská škola. A máme nejvíc, jako největší poměr různě náročných dětí. S cizím jazykem nebo s odlišným mateřským jazykem, se sociálně znevýhodněným prostředím a speciální vzdělávací potřeby. Spolupracujeme hlavně s střediskem Maják, který vlastně realizuje i ten projekt naproti dětem Ukrajiny. Udělal bych takovou zasedací změnu, jestli byste mohli sedět na přeskáčku místní a z Ukrajiny, abychom byli jako jeden u těch aktivit. Máme tady dva nízkoprahové kluby. Jeden klub, který se jmenuje Majáček, je pro děti od 6 do 13 let a klub Kotva je vlastně pro děti a dospívající od 13 do 26 let. A teďka v tuhletu chvíli jsme se zaměřili na problematiku ukrajinských dětí a ve spolupráci se školou hodnotového vzdělávání máme projekt přímo pro děti z Ukrajiny, aby měli jednodušší začlenění do naší společnosti. Dokázali byste rozlišit ty potíže, ty problémy, které děti mají? Děti mladšího věku to lépe, rychlejší adaptují se v Čechách, než děti ty starší. Já chodila v všechny školy v Kutné Hoře i my tam dělali skupiny, děti poznali se. То такой мой напад был, сделать некий простір, где бы могли те дети с Украины трávit час společně. Ten Maják to i je. Řeknu slovo a ty řekneš první slovo, co tě napadne u toho. Takže třeba řeknu židle. Stůl. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. Co nás čeká za hodinu? Máme před sebou hodinu v 6. třídě. Je to hodina občanské výchovy a konkrétně se budeme zabývat státními symboly. Co je na obrázku, Andrew? Nějaký znak tam je. Je tam nějaký znak a dokážeš ho pojmenovat? Myanmarský. A proč jsem vám dala právě tento obrázek? Protože z toho pochází. Ve třídě mám vlastně chlapce, který pochází z Myanmarské republiky, neboli z Barmy. Je tam chlapec mongolský a pak tam mám 4 žáky, kteří pocházejí z Ukrajiny. Takže tady máme vlastně tvar toho štítu, erb, konkrétní a jmenuje se, ano, trojzubec, v pořádku. O čem ta ukrajinská hymna je? O svobodě slova a o vůle a o tom, co Ukrajina je svobodná. Ale kromě toho tam mám takových 5-6 žáků romských. A je tam i určité procento žáků, kteří mají podpůrná opatření, čili mají problémy ať už v chování, anebo nějakou poruchu učení. No a vedle nich je tam samozřejmě skupina žáků, kteří se budou chystat jednou na střední školu, takže i ty žáci nadaní. A proto ta práce v té třídě je dost náročná. Ti žáci potřebují daleko delší období naslouchání, než se pustí vůbec do nějakých rozhovorů. Každý to dítě je specifický, má svůj problém a s každým tím dítětem vlastně my spolupracujeme individuálně. A tím, že mu nasloucháme, tak dokážeme řešit jeho konkrétní problémy. A to, že mu nasloucháme, dokážeme ho nějakým způsobem i nasměrovat tak, aby pro něj to začlenění tady bylo úplně nejoptimálnější, nejjednodušší.